Ahoj, vítám vás po delší době u nové části ze série Fakta versus Fikce. Úvodem chci říct, že tenhle díl je hned v několika ohledech speciální. Jednak je to úplně poprvé, kdy z minulých staletí zabrousíme až do přítomnosti, což je pro mě a doufám, že bude i pro vás takové příjemné zpestření, ale hlavně tentokrát vznikal ve spolupráci s dalším tvůrcem. S Michalem, autorem kanálu Dětlovova expedícia, který se zde, jak už název napovídá, zabývá primárně osudem této výpravy, přináší různé nové hypotézy a jednotlivým aspektům se věnuje opravdu dopodrobna, ale naleznete zde i množství jiných zajímavých témat. Tento díl bude též v určitém smyslu věnován jedné výpravě, konkrétně té z knihy Trhlina. Řeč bude totiž o tajemných zmizeních v Pohoří Trybeč která v posledních letech zaměstnávají mysli nejen čtenářů této knihy a diváků stejnojmeného filmu. Tribeč patřil ještě donedávna mezi mnohá pohoří obyvatelům mimo Slovensko téměř neznámá. O jeho popularizaci, která sebou ovšem přináší nádech tajemna a strachu, se postaral spisovatel Josef Karika, když roku 2016 vydal knihu s názvem Trhlina – která byla o tři roky později také sfilmována. Toto dílo, které je podle autora inspirováno skutečnými událostmi, prezentuje Tribeč jako místo, kde již po celá desetiletí dochází k záhadným a nevysvětlitelným zmizením a úmrtím osob. Karika se opírá o tvrzení člověka v knize vystupujícího pod jménem Igor, který se mu údajně ozval po vydání thrilleru Strach a odvyprávěl mu skutečně děsivý příběh o vlastních zážitcích z této oblasti. Igor je čerstvý absolvent vysoké školy, jemuž se zoufale nedaří najít práci. Aby si alespoň trochu přivydělal, brigádničí kde se dá, například vyklízením starých domů, které jsou určeny k rekonstrukci nebo demolici. Během jedné z těchto zakázek objeví v budově bývalého Žilinského sanatoria pro duševně choré uzamčený trezor, jehož tajemný obsah mu nedává spát. Myšlenky na možný poklad, které jej dnem i nocí pronásledují, nakonec vyústí v nefalšované vloupání. Během nějž se Igorovi podaří trezor otevřít. Počáteční zklamání z nálezu hrstky starých dokumentů a nahrávek vystřídá postupně za ujetí. Vyplývá z nich totiž, že pacient, jehož se tyto záznamy týkají, zmizel za záhadných okolností ve 30. letech 20. století v pohoří Trybeč, načež se po více než třech měsících objevil ve zcela zuboženém stavu, aniž by věděl, kde po celou tu dobu byl a co se s ním dělo. Igor, který množství volného času věnuje psaní blogu, si rychle uvědomí, že tento fantastický objev by mohl být ideálním prostředkem k navnadění čtenářů a zvýšení sledovanosti. Místo toho je ale stále silněji přitahován samotným příběhem tribečských zmizení, které se nakonec rozhodne společně s přítelkyní Mijou, milovníkem konspiračních teorií Andrejem a skeptickým Davidem odhalit na vlastní kůži. Celá kniha je koncipována jako přepis nahrávek rozhovoru mezi Igorem a autorem knihy Josefem Karikou, který dle svých slov mnohá z těchto tvrzení sám uvěřil a následně doplněné o vlastní zjištění zpracoval do knihy. Trhlina tedy předkládá čtenáři tajemný a tragický případ skupiny mladých lidí, kteří se rozhodli vypravit na trybeč po stopách dávných zmizení. Na tom, že se v horách a hustých rozlehlých lesích čas od času někdo ztratí, není ostatně nic neobvyklého. Avšak Tribeč má rozlohu 55 000 hektarů a jeho nejvyšší vrch se nachází jen 829 metrů nad mořem, což z něj činí jedno z nejnižších pohoří Slovenska. Přesto je po senzaci strhlinou považován za jakýsi slovenský bermudský trojuhelník. Čím je tedy tato oblast tak specifická a zvláštní, že zde lidé mizí doslova bez stopy již tolik let? Mají na tom podíl nad přirozené jevy? A nakolik je vlastně celá bublina okolo Tribeče pravdivá? To se pochopitelně dozvíte až na konci pořadu. Nejprve se ale musíme vrátit na samotný počátek. Tedy do doby, kdy je datována první tragédie související s touto oblastí, tedy na přelom 18. a 19. století, do vesničky Zlatno, ležící na jižních svazích Tribeče v údolí potoka Stráňka. Obyvatelé Zlatna byli povětšinou zemědělci, jejichž hlavním zdrojem obživy byl prodej hospodářských zvířat a vypěstovaných plodin, které nabízely na Trzích v nedalekém městě Topolčany. V té době spojovala větší města s odlehlými vesničkami obvykle jediná cesta, což byla v tomto případě stará stezka vedoucí přes Javorový vrch skrze Trybečské lesy. Toho zimního dne se stejně jako již mnohokrát předtím vydalo osm rolníků ze Zlatna přes les na jarmark do Topolčan. Den uběhl jako nic, prodej se mužům vydařil, a v podvečerních hodinách se společně obtěžkáni naditými váčky s penězi vypravili stejnou cestou na spátek. Příliš se nezdržovali, rychle se stmívalo a nikdo z nich netoužil procházet lesem v noci až padne tma. Ani jeden z těchto osmi mužů se však toho dne z jarmarku domů nevrátil. Poplašené rodiny se sešly hned ráno, ale všeobecnou paniku klidnila představa, že mužům se zkrátka toho dne jen neobyčejně dobře dařilo, vydělali víc, než předpokládali a tak se zastavili v některé z městských krčem, kde jim pár skleniček kořalky obtěžkalo nohy natolik, že již nebyli schopni absolvovat na večer dlouhou cestu domů. Přesto se místní rozhodli vypravit se po jejich stopách s představou, že se možná potkají někde na půli cesty Stopolčian nebo vyzvednou své přátele přímo v krčmě. Když vystoupali na Javorový vrch, zastavil je však hrozivý nález. U cesty ležela mohyla z navršených mrtvých těl. Muži byli do jednoho zohavení. Paže měly pokryty hlubokými ranami a popáleniny na různých částech těla. Později se ukázalo, že jim někdo kompletně zpřelámal kosti. A podle charakteru řezných ran se dalo usuzovat, že je způsobilo hned několik různých nástrojů, s odlišnou délkou a šířkou čepele. Tento incident pochopitelně vyvolal v nejbližším okolí paniku a strach, že se po okolí potuluje velká tlupa zlodějů. Nikdo jiný ostatně takový bestiální čin na svědomí mít nemohl, než skupina krvelačných zbojníků. Této teorii však odporovala skutečnost, že nic z věcí, které měli trhovci u sebe, nezmizelo. A to ani nadité váčky s penězi. Po pachatelích tohoto brutálního činu se i nadále pátralo, avšak bezvýsledně. Na místě nálezu byl později vstyčen tzv. jarmočný kříž, který zde stojí dodnes. Málo kdo, kdo dnes prochází kolem tohoto pamětního kříže, si vzpomene na o něch osm mužů, kteří zde kdysi zemřeli strašlivou smrtí. Samozřejmě s výjimkou baratelů a nadšenců, kteří přicházejí do těchto míst, odhalit původ tajemné tribečské historie a kteří považují smrt trhovců za první známý případ ze série podivných úmrtí a zmizení, k nímž v této oblasti došlo. Dalším z nich je zmizení lesníka Samšáliho, někde uváděného jako Samšal nebo také Šamšal. K němuž mělo dojít v zimě v roku 1929. Tento 47-letý muž Jehož křesní jméno je v původním zdroji uvedeno pouze iniciálou A, ale v jiných textech se uvádí též Štefan nebo Jozef, měl přebývat jako svobodný starý mládenec v podnájmu u manželů Zajových v obci Velké Uherce. Bylo studené a sichravé ráno 22. listopadu, když se samšáli vypravil do lesa. Ke svým domácím se však již nevrátil. Ti se zprvu nijak neznepokojovali, protože by to nebylo poprvé, kdy jejich nájemník strávil noc mimo domov. Když se však nevracel ani následujícího dne odpoledne, začali se vyptávat sousedů. Strach z možné nehody nakonec inicioval policejní pátrání. Během něj četníci propátrali celou oblast lesního masivu Tribeče kolem obce Velké Uherce. Po týdnu pátrání komplikované vytrvalým sněžením a hlubokými závějemi skončilo. Nikdo neobjevil jedinou stopu, která by napovídala, co se mohlo 47-letému lesníkovi stát. Další pátrání bylo tedy odloženo s tím, že pokud došlo k neštěstí a pohřešovaný je mrtev, vydátající tající sníh jeho tělo bez tak až na jaře a opustili své dosavadní bydliště z vlastní vůle, Nemá smysl plítvat na bezvýsledné hledání silami. Ani jarní tání však nepřineslo žádné nové objevy. Četnictvo nevykazovalo další zájem v pátrání pokračovat a případ tak rychle upadl v zapomnění. Neuplynul ani rok a v obci Mankouce ležící na úpatí Trybečského hřebene, přibližně 20 kilometrů vzdušnou čarou od obce Velké Uherce, Došlo k dalšímu zmizení. Osmnáctiletá Marie Švajzerová se toho prosincového dne vypravila do čtyři a půl vzdálené obce zlatno s uzlíčkem potravin pro své prarodiče. Matka kladla dceři na srdce, aby se nikde nezdržovala, a obratem se vrátila domů, ta se však ani po západu slunce neobjevila. Otec dívky se proto ještě téhož večera uvolil na manželčiny usilovné nářky do zlatna vydat a ověřit, zda se Marie jen nezdržela u jeho rodičů na noc. Staří Švajzerovi však toho dne vnučku vyhlíželi marně. Na jejich prahu se vůbec neukázala. Rodiče vystrašení touto zprávou zburcovali hned z rána sousedy a za asistence četníka pročesali celou cestu z Mankověc do Zlatna. I tentokrát znesnadňoval hledání sníh, který mezi tím zcela pohltil dívčiny stopy. Nebyl to dlouhý úsek přibližně hodina cesty po lesní pěšině vyježděné povozy. Přesto někde na této trase muselo dojít k události, která zapříčinila Marino zmizení. Navzdory usilovnému pátrání však osmnáctiletou dívku již nikdy nikdo nespatřil. I ke zmizení Andreje Murgaše došlo v zimním období, čtyři roky od tohoto posledního případu, tedy v prosinci roku 1934. 43-letý dělník se toho dne nevrátil domů z kamenolomu, kde pracoval. Na rozdíl od Samšáliho ale na Murgaše netrpělivě čekala jeho žena Anastázie, která zmizení zřejmě také i hned ohlásila po Andreji Murgašovi však jako by se slehla zem. Když pátrání po jejímu muži nepřinášelo žádné nové výsledky a bylo zřejmé, že už ani nepřinese, podala roku 1952 Anastázie Murgašová podnět, aby byl Andrej prohlášen za mrtvého. Nejznámějším a bezesporu nejčastěji diskutovaným je případ Valtra Fischera, jemuž byl věnován největší prostor i v Trhlině. Fischer pracoval jako dělník v závodě na výrobu obuvy v Baťovanech, nyní partizánské, městě, které Jan Antonín Baťa založil před druhou světovou válkou na místě původní obce Šimonovany. Stejně jako mnoho jiných, i Fischer využíval přes týden možnosti ubytování v dělnických domech a na neděli se vracel domů k rodině, do vesnice poblíž Nového mesta nad Váhom. Když tu neděli 24. ledna roku 1939 odcházel ze závodu, neměl však v úmyslu vracet se domů. Jak sdělil předchozího dne svým kolegům na dílně, rozhodl se udělat si výlet na Tribeč. Jehož cílem byla zřícenina Černého hradu, skýtající malebnou vyhlídku do krajiny. Záměr to byl poměrně smělý, a také nepochopitelný. Vzhledem k tomu, že byl leden, pěšiny hustě zasněžené a cesta z Baťovan na Černý hrad činila přibližně 28 kilometrů. Vezmeme-li v úvahu míru stoupání v zasněženém terénu a jak časně se tou dobou stmívá, nebylo takřka možné, aby se stihl vrátit stejně dlouhou trasou na ubytovnu za světla. Samotný smysl této cesty tak budí pochybnosti a rozpaky. Nutno také dodat, že pozůstatky hradu leží necelé tři kilometry od obce Zlatno, tedy místa, kde se ztratila Marie Švajzerová. Když se Fischer v pondělí nedostavil na směnu, nikdo se příliš neznepokojoval. Nebyl prvním ani posledním dělníkem, který ze závodu beze slova rozloučení odešel. A jeho pozice tak byla brzy obsazena novým pracovníkem, aniž by se kdokoliv dál zajímal o jeho osud. Jediný, kdo Valtra postrádal, byla jeho žena, která si začala pochopitelně dělat obavy, když se manžel ani čtvrtou neděli po sobě neobjevil doma. Sama se dobaťován kvůli dětem vypravit nemohla. Pověřila tedy švagra, který se po zjištění, že byl jeho bratr z důvodu dlouhodobé absence propuštěn, okamžitě obrátil na nejbližší četnickou stanici. Tato událost by se dala zařadit do série ostatních záhadných zmizení, kdyby se 8. května Walter Fischer neobjevil. Jeho bezvládné tělo bylo nalezeno na poli nedaleko města Zlaté Morauce, tedy asi 35 kilometrů od Baťovan. Obličej i tělo byly poznamenány těžkými popáleninami a přivolaný policista v něm tak jen stěží rozpoznal pohřešovanou osobu. Byl stále naživu, leč v zoufalém fyzickém i psychickém stavu. V těžkém šoku byl následně převezen do nemocnice v Partizánském, kde se o úhradu léčebných výloh postaral Fischerův bývalý zaměstnavatel Baťovi závody. Firma prý také informovala jeho ženu a lokální denník hlasatel, který koncem května o nálezu pohřešovaného muže informoval. Z odpovězení těch nejpalčivějších otázek se ale lékaři ani Fischerovi blízcí nedočkali. Pacient byl zcela dezorientovaný, odmítal komunikovat se svým okolím a nemohl nebo nechtěl si vzpomenout na události, které předcházely jeho nálezu. Po několika týdnech strávených v nemocnici byl s ohledem na svůj duševní stav předán do péče ústavu pro choromyslné v Žilině, kde také měli podle knihy Trhlina vzniknout ony nahrávky, v nichž Fischer popisoval útržky, které mu z doby jeho zmizení utkvěly v hlavě. Jeho výpověď byla nesouvislá. Sestávající zvět, které na první poslech nedávaly žádný smysl. Popisoval podivné prostředí, hlasité zvuky i nesnesitelné ticho. Tmu, která jej obklopovala, i záblesky světel neznámého původu. Dodnes není jisté, kde se muž během těch tří měsíců, kdy byl pohřešován, nacházel a jak vlastně přišel ke svým zraněním. Jeho stopa mizí na konci války spolu se zánikem tohoto ústavu. Tedy do okamžiku, než jeho záznamy nalezl údajně v opuštěné budově, hlavní hrdina knihy Trhlina Igor. Dlouhých patnáct let nebylo o žádných pozoruhodných úkazech na Tribeči slyšet tedy až do jara roku 1954, kdy bylo nedaleko obce Oponice, ležící na severozápadní straně pohoří, nalezeno tělo neznámého muže v pokročilém stádiu rozkladu. Stáří oběti bylo možno odhadnout na 30 let. Muž byl přibližně 174 cm vysoký, zavalité postavy, na sobě měl šedé kalhoty, tmavomodrou košili a hnědé polobotky. Na první pohled nemá tato událost s tajemnými zmizeními vůbec nic společného, ale vykazuje jisté neobvyklé známky, které tak mrtvého muže řadí v mnohých očích mezi další ze série tribečských obětí. Znepokojivé bylo, že ani navzdory důkladnému zkoumání nebylo možné určit přesnou příčinu jeho smrti a popis neodpovídal žádné pohřešované osobě v rámci celého Československa. Nikdo muže v tomto věku a odpovídajícího popisu nepostrádal. Případ byl tedy nakonec uzavřen s tím, že jde pravděpodobně o agenta ze západu, který hranici na území Československa překročil ilegálně a veřejná bezpečnost se jim tak dále nezabývala. O nálezu a neúspěšném pátrání informoval téhož roku deník Práca v článku nazvaném Konec agenta Chodce. Uplynulo dalších dvanáct let. Psal se únor roku 1966, když se hajný z obce Jelenec, ležící na úpatí Trybečských vrchů v dolině Jelenského potoka, vydal na svou pravidelnou obhlídku revíru. Asi pět kilometrů za obcí zahlédl na lesní cestě odstavený automobil. Nejprve mu nevěnoval příliš velkou pozornost, ale platil zde zákaz vjezdu motorových vozidel a když zde automobil nalezl i následujícího dne, rozhodl se informovat bezpečnost. Kontrola odhalila, že auto s bratislavskou poznávací značkou patří manželům Belanovičovým. Snaha kontaktovat je na místě jejich bydliště však byla neúspěšná. Ukázalo se, že Ján Belanovič, zaměstnaný jako úředník na ministerstvu zahraničních věcí, ani jeho žena Alena, Zdravotní sestra v bratislavské nemocnici se od začátku měsíce na svých pracovištích neobjevily. S ohledem na Jánovu profesi se začalo okamžitě spekulovat o tom, že bezdětní manželé mohli ilegálně opustit republiku. Ve voze se nenašly žádné doklady ani osobní věci. Rodina však neměla o takovém záměru nejmenší tušení – a ani prohlídka jejich bratislavského bytu nevnesla do případu nové světlo. Záhy byla proto prostřednictvím tištěných médií i televize zapojena široká veřejnost a po Belanovičových bylo zahájeno celostátní pátrání. Manželé se s příbuznými již nikdy nespojili a zdálo se, že zkrátka jen zastavili uprostřed lesa a zmizeli neznámo kam. Beze stopy zmizel též 67-letý Antonín Topil. Vdovec žijící osaměle v malém domku na okraji obce Skýcou, ležící v severovýchodní části Trybežských vrchů. Topil měl mezi místními pověst podivína a prchlivého člověka, který se od ostatních držel stranou. Nikdo se proto nepozastavil nad tím, že se mezi lidmi té zimy roku 1979 již delší dobu neukázal. Svůj domek ostatně opouštěl jen málo kdy. Obavy o jeho osud si začala dělat až poštovní doručovatelka, která se muže snažila doma opakovaně zastihnout a pokaždé neúspěšně. Ze strachu, že mohlo dojít k nejhoršímu, kontaktovala příslušníky bezpečnosti, kteří dveře malého domku neprodleně vylomili. Nejčernější obavy se naštěstí nepotvrdily. Antonín Topil zde nebyl nalezen mrtvý, ale ani živý a dalo se usuzovat, že se doma neukázal již pěkných pár týdnů. Uvnitř bylo relativně uklizeno, žádné známky zápasu, které by naznačily, že se muž stal obětí trestného činu. Stejně jako v ostatních případech, i on jednoho dne zkrátka odešel z domu, zamkl za sebou a již se nevrátil. Sousedé později potvrdili, že si často dělal dlouhé vycházky do trybečských lesů. Pátrání tedy nejprve směřovalo tam, avšak množství sněhu značně komplikovalo příslušníkům bezpečnosti práci. Ani opětovná pátrací akce, která byla iniciována na jaře, nepřinesla žádné nové zprávy o osudu Antonína Topila. Když se situace nezměnila ani v následujících letech, byl muž prohlášen za mrtvého a jeho dům, který se již v době jeho zmizení nacházel ve velmi špatném stavu, byl v létě roku 1991 stržen. Třináct let uběhlo jako voda a tentokrát stál, stejně jako u manželů Belanovičových, na počátku případu odstavený automobil. Jednalo se o BMW v žluté metalíze s žilinskou poznávací značkou, které stálo opuštěné u krajnice na silnici vedoucí ze Skýcova v bezprostřední blízkosti chatové osady Slače. Byl únor, silnici místy pokrývalo náledí a uježděný sníh. Projíždějící policejní hlídka, která vůz zahlédla, proto zcela oprávněně nabyla dojmu, že řidiče mohl zradit smyk. Na první pohled se zdálo, že si řidič jen na chvíli odběhl. Vůz nebyl zamčený, autorádio stále hrálo a v přihrádce se nacházely veškeré doklady. Podle nichž byl majitelem auta 26-letý Ján Šala ze Žiliny. Ve dveřích pak byla nalezena náprstní taška se značnou sumou peněz ve slovenských korunách, dolarech i markách. Celková částka nalezená ve voze prý převyšovala v přepočtu 1 milion korun. Nechat takový obnos peněz v odemčeném autě se zdálo naprosto nepochopitelné. Policisté tedy usoudili, že se řidič musí každým okamžikem vrátit a rozhodli se vyčkat jeho příchodu. Nikdo se však nevracel, a to ani po dvou hodinách čekání. Vůz byl proto odtažen do nedalekých Topolčian, odkud se policisté pokoušeli po dohledání příslušných údajů spojit s majitelem telefonicky. Sluchátko v šalově bytě však zvedla jeho partnerka, která prohlásila, že Ján je na pracovní cestě, ale podle předpokladu měl být už dávno doma. Šalův obchodní partner potvrdil, že se toho dne rozloučili ve Velkém Krtíši po druhé hodině odpolední, a vzhledem k tomu, že vůz byl nalezen krátce před čtvrtou, nemohl tedy Ukrajince stát déle než hodinu. Když se Šala neukázal ani následujícího dne, zahájili policisté intenzivní pátrání v oblasti, kde muž vůz opustil. Rozsáhlému zkoumání bylo podrobeno i samotné BMW ale nalezena nebyla jediná stopa, která by napovídala, že ve voze došlo ke zločinu. A pokud by se tak stalo, není příliš pravděpodobné, že by pachatel nechal na místě zcela bez povšimnutí tak významnou sumu peněz. Postupně byly vyslechnuti všichni členové šalovy rodiny, jeho přátelé i lidé s nimiž přišel toho dne do kontaktu. Nikdo nespozoroval na jeho chování nic neobvyklého, Netrpěl žádnými obavami ani depresemi, kvůli nímž by si mohl chtít vzít někde v ústraní život. Ve svých obchodních záležitostech nikdy nepřekračoval hranu zákona a neměl ani žádné zjevné nepřátele, kteří by mohli o jeho život usilovat. A nic nenasvědčovalo ani tomu, že by se mladý muž jen tak rozhodl udělat si z ničeho nic výlet na zasněžený tribeč. Zdálo se, jako by jen na okamžik zastavil aby venku vykonal nezbytnou potřebu a zmizel. Pátrání po pohřešovaném se dostalo nejen do slovenských médií, ale zprávu odvysílali i české televize, ve snaze zachytit jakoukoliv stopu, která by mohla vést k šalově nalezení. Stejně jako ve všech předchozích případech byly veškeré snahy marné a ještě roku 1999 se měl Ján Šala vyskytovat i v databázi pohřešovaných osob Interpolu. I v novém tisíciletí se objevilo hned několik záhadných případů vážících se k tribečskému pohoří. 6. ledna roku 2011 se z výletu na Velký tribeč a Javorový vrch nevrátila 20-letá Lucia Zaťková ze Zlatna. Lucia zaměstnaná na místní pile byla zvyklá vydávat se na túry sama. Toho rána také rodině oznámila, kam se chystá. Zbalila si svačinu, a kolem desáté vyrazila do lesa. Když se ani po setmění nevracela a rodiče zjistili, že dceřin mobilní telefon leží zapomenutý doma, uvědomili kolem osmé hodiny večer policii. Policii se spustilo rozsáhlé pátrání, během nějž pročesávala skupina 40 mužů s policejními psy rozlehlé okolí a zapojen byl i vrtulník s termovizí. Připojili se též rodinní příslušníci, známí a dobrovolníci, ale hledání bylo marné. Tento případ měl ale na rozdíl od těch ostatních šťastný konec. Lucia se totiž hned následujícího dne objevila sama. Údajně byla dezorientovaná, promrzlá a s řeznými ranami na rukou. Proto byla okamžitě převezena na vyšetření do nemocnice. 59letý Jaroslav Buránský z obce Žirany ale takové štěstí neměl. Když se 25. června 2012 vypravil kolem poledne do lesa na houby, jeho družka neměla tušení, že se s ním loučí naposledy. Pan Buránský se domů již nevrátil. Stejně jako v Lucijně případě nasadila policie do akce Psovody i dobrovolníky ale ani rozsáhlé pátrání v tribečských lesích nepřineslo žádný výsledek. V posledních dvou případech, k nimž došlo v letech 2017 a 2019, se nejedná o zmizení, ale o události, při nichž vyhasly na tribeči nešťastně životy dvou mladých lidí. V srpnu 2017 se na hřišti ve Skýcově konaly tradiční hody neboli posvícenská zábava. 25-letý Marek Horvát se dobře bavil a ještě nad ránem byl viděn v družném hovoru s přáteli. Po čtvrté hodině raní se však od společnosti vzdálil. Našel se pouze jeho mobilní telefon, který někdo odnesl na farní úřad ve Skýcově, zatímco po Markovi nebylo ani stopy. Byl nalezen po 30 hodinách bezvládně ležící v obtížně schůdném terénu u potoka přibližně 700 metrů od hřiště, kde se zábava konala. Měl množství zranění po celém těle. Se svým nálezcem komunikoval, potvrdil mu svou totožnost, ale byl zjevně dezorientovaný. Ve vážném stavu byl proto převezen do nemocnice, kde po operaci upadl do kómatu a po třech dnech zemřel. Nikomu už tak nemohl sdělit, co ho nad ránem přimělo opustit své přátele a jak se ocitl na obtížně dostupném místě, kam se lze údajně dostat pouze skrze dvůr rodinného domu. Přesně o dva roky později, v srpnu 2019, odešel z domu 20-letý Vladimír Švajlen. Rodičům řekl, že se jde koupit cigarety. Odpoledne ani večer se ale doma neobjevil a následujícího dne byl jeho mobilní telefon vypnutý. Po nezvěstném pátrali v tribečských lesích drony, policisté, záchranáři, tým haka, psovodi i dobrovolníci. Pátrání ukončil až po týdnu smutný nález. Vladimír si sám sáhl na život zřejmě kvůli nešťastné lásce. To je tedy ve zkrácené podobě výčet všech událostí, o nichž se můžete v souvislosti s pohořím tribeč dočíst v jednotlivých článcích. Několik záhadných úmrtí, sebevraždy a jak uvádějí některé zdroje, více než 70 lidí, kteří zde beze stopy zmizeli. Není tedy divu, že je pohoří tribeč považováno za magické místo ovládané nad přirozenými silami zatímco Karikova kniha předestírá jako možnou příčinu zmizení časoprostorovou trhlinu neboli bránu, již lze procházet do paralelních realit nebo cestovat v čase, jiní lidé jsou přesvědčení, že za vším stojí bludičky. Důvodem jsou svědectví o podivuhodných světelných úkazech, které využívá právě i trhlina. Jedno či více rozsvětel připomínající zdánlivě reflektory auta, které však náhle změní směr, a začnou se pohybovat nečekaně rychle v místech, kam by se automobil dostat nemohl. Podle starých slovanských legend jsou bludičky duše mrtvých, zejména těch, kteří zemřeli násilnou smrtí, nekřtěňátek či čarodějnic, které bezcílně bloudí nočními lesy. Nejčastěji se vyskytují v blízkosti močálů a bažin nebo na místech, kde někdo zemřel. Bludičky připomínají svou velikostí plamen svíčky a nejčastěji září modrou či nazelenalou barvou. Po okolí se pohybují ve skupinách, vždy v lichém počtu. Traduje se, že pokud člověk bludičky dráždí nebo se v jejich přítomnosti chová hlučně, mohou ho svést z cesty nebo zamotat v kruhu, kde bude oběť bloudit až do konce svých dnů. V jiných případech naopak tyto bytosti pomáhají ztraceným pocestným dostat se na správnou cestu, ukáží jim směr nebo dokonce zakopaný poklad. Toliko k možným vysvětlením ze sféry nadpřirozených jevů. Ale podívejme se na fakta. Kde se vlastně informace o záhadných zmizeních poprvé objevily a odkud pocházejí? Na internetu můžete nalézt desítky článků, které se povětšinou odkazují na jiné články a ty zase na další články. Informace v nich obsažené jsou stále stejné pouze s drobnými niancemi a všechny mají jednoho společného jmenovatele a stejný původ. Tímto počátečním pramenem jsou webové stránky programátora, cestovatele a horolezce Viktora Lošťáka přezdívaného Hawador. Ten na svých stránkách v článku z roku 1999 jako první detailně popsal případy jednotlivých osob, tedy Samšáliho, Marie Švajzerové, Andreje Murgaše, Valtra Fischera, Jána a Aleny Belanovičových, Antonína Topila a Jána Šaly, kteří na tribeči údajně beze stopy zmizeli či se opětovně našli s rozsáhlými popáleninami či řeznými ranami. V textu se odkazuje primárně na staré novinové články, které se mu podařilo dohledat v příslušných archivech a záznamy z matrik. Prezentuje také výsledky svého vlastního fyzického pátrání na Tribeči, včetně rozhovoru s rodačkou ze Skýcova. Tento důvěryhodně působící text, podložený dobovými archiváliemi a faktografickými údaji, vzbudil svého času nejen velkou pozornost mezi internetovými diskutujícími, ale rozruch pochopitelně vyvolal i mezi badateli a záhadology. Půl roku po svém zveřejnění, tedy v květnu roku 2000, se tak dokonce objevil v novém čísle magazínu Záhad – Fantastická fakta, který byl označován jako zdroj seriózních záhad a hodnověrných informací. Článků věnovaných tomuto tématu se následně objevilo ještě několik ale humbuk kolem slovenského bermudského trojúhelníku, nebo spíše čtyřúhelníku, pozvolna utichal. Dokud roku 2010 nerozdmíchal opětovný zájem o toto téma denník šíp a zhruba rok před vydáním trhliny se začaly na několika serverech a sociálních sítích opět objevovat články o záhadných zmizeních v Tribečském pohoří, které vytvořily nadcházející knize dostatečně atraktivní podloží. Vraťme se ale zpátky na začátek. Vzhledem k tomu, že má k těmto událostem v pohoří Tribeč docházet již desítky let, je zajímavé, že muselo uplynout tolik času, aby si někdo těchto souvislostí mezi jednotlivými případy povšiml, začal se jimi zabývat a tuto záhadu představil veřejnosti. Možné to samozřejmě je, někdo vždycky musí být první, ale pokaždé, když se jako blesk z čistého nebe objeví zpráva o nějakém fantastickém objevu, nebo odhalení do posud neznámých skutečností, je na místě určitá skepse a opatrnost. Hawador se ve svém textu odkazuje převážně na staré novinové zprávy, aniž by ovšem zveřejnil skeny těchto článků, nebo alespoň uvedl konkrétní datum či číslo daného periodika, takže v 90. letech, kdy se text objevil, bylo takřka nemožné tyto informace ověřit. Tedy pokud se člověk, stejně jako autor, neodhodlal pustit do pátrání na příslušných místech osobně. Každý, kdo se někdy podobnou činností zabýval, dobře ví, kolik času stojí získat a ověřit potřebné informace, obzvláště jednáli se o historické záznamy v matrikách nebo články ze starých novin, jejichž série nemusí být vždy kompletní nebo dosud nebyly digitalizovány. Jsou to desítky hodin procházení materiálů, které nejsou vždy korunovány úspěchem. Ale mnohdy končí ve slepé uličce, odkud je potřeba vrátit se na startovní čáru a začít znovu. Byl to tedy hlavně objem informací a rychlost, s jakou si je Hawador dokázal opatřit, které začaly vedle nadšení a obdivu k jeho investigativním schopnostem vyvolávat první pochybnosti a podezření. Jak sám autor uvádí na svých stránkách, svůj úspěch vysvětluje tím, že samotnému mu na proskoumávání archivů a knihoven nezbýval čas. A všechny materiály tak získal jen díky rozsáhlé korespondenci s lidmi, kteří mu vyšli vstříc a v pátrání pomohli. Nutno dodat, že nějaký čas zabere už jen zjistit, na kterou správnou a kvalifikovanou osobu se v tom daném případě obrátit. A někdo nakonec ten čas s procházením archivů, matrik a knihoven strávit musí. Což byly v tomto případě oni respondenti a poradci, jejichž jména jsou uvedena v poděkování na Hawadorových webových stránkách. Zajímavé ovšem bylo, že nikdo jiný při dohledávání zmiňovaných dokladů takové štěstí neměl. A co na to místní? Kromě jisté Zuzany Mistríkové, kterou se Hawadorovi podařilo osobně vyspovídat, se k případům zmizení příliš nevyjadrují. Nejčastěji se můžete dočíst, že mají strach o nich vůbec hovořit nebo si na ně nevzpomínají. První pochybnosti na sebe tedy nenechali dlouho čekat a bylo jen otázkou času, kdy na tento pozoru hodně rychlý baratelský proces a absenci důkazů někdo poukáže. Tím člověkem byl zkušený novinář Lubomír Sedláček, který se po vlastním neúspěšném pátrání po zmiňovaných článcích Rozhodl Hawadora konfrontovat prostřednictvím e-mailu. Reakce byla překvapivá. Namísto toho, aby se autor textu o tribečské záhadě pokusil obhájit nebo svá slova potvrdit předložením fyzických důkazů, pogratuloval novináři k prozření. Přislíbil také, že co nevidět, uvede vše na pravou míru. Cituji: Ještě to v květnu vyjde v jednom časopise, který se na to nachytal. A pak udělám nějakou velmi pěknou stránku o tom, jak někteří troubové věří všemu, co si přečtou, hlavně když je to dost záhadné a ufologické. Konec citace. K vytvoření slíbené stránky s vysvětlením však v následujících měsících nedošlo. Následovala tedy další e-mailová komunikace, během níž Lošťák přiznal, že i šéf redaktor fantastických fakt před otištěním článku dobře věděl, že jde o smyšlenku ale jak známo, záhady nerostou na stromech. A časopis nutně potřeboval do každého čísla nový obsah. Spokojil se tedy vědomě selží. Sedláčik se však s tímto stavem věcí smířit nemínil. A když se Hawador ani po další urgenci neměl k dodržení svého slibu a nechal vypuštěnou fámu žít vlastním životem, rozhodl se vzájemnou e-mailovou korespondenci 8.6.2000 zveřejnit v internetovém magazínu Svět na modro v rámci článku Jiná dimenze v pohoří Tribeč. Ten je už bohužel nyní dostupný pouze v reprodukované podobě na jiné webové stránce, protože magazín roku 2003 zanikl. Podobně neaktivní je od roku 2000 i původní Hawadorova stránka, přestože text o Tribeči zde lze stále nalézt. Bohužel jsme se tedy během let nedočkali ani vysvětlení, ani možného pokračování příběhu. Které autor mimo jiné zmínil v jednom ze svých e-mailů. Zatímco on sám se ohledně dotazů na tribečskou záhadu již nevyjádřil, jeden z jeho přátel byl o poznání sdílnější, když na svých webových stránkách odpověděl na sedláčiků v dotaz toto. Cituji přesně tak, jak byla zpráva zveřejněná včetně všech chyb. Stále jsme s Hawadorem hledali nějaké logické vysvětlení tříbeče. Protože samozřejmě nevěříme ani na UFO, ani na bermudské trojuhelníky. Existuje však jedno řešení záhadných zmizení lidí v této oblasti. Myslíme si, že v okolí Tříbeče působí skupina lidí, velmi pravděpodobně nějaká náboženská sekta, která utajená přežívá celá desetiletí. Ztracení lidé jsou pravděpodobně její členové, kteří chtěli prolomit kruh mlčení a byli za to svými spoluvěrci zlikvidováni. Ať již fyzicky anebo psychicky. Druhá varianta, které však tolik nevěříme, říká, že dotyční zmizelí a posléze objevení byli lidskými oběťmi při záhadných rituálech této sekty. To už ale nejspíš zacházíme příliš daleko, protože se nám nezdá být možné, že by ještě dnes někdo provozoval lidské obětování uprostřed Evropy. Jestli patříš k této sektě, pak celkem chápu, že tě Hawadorovo odhalení rozlítilo natolik, že by si ho nejraději vzal přes hlavu. Ale pravda jednou musela vyplavat na povrch. Konec citace. Jak vidno, obrysy možného pokračování se již začaly rýsovat. Jeho autor však zřejmě usoudil, že tohle už by bylo i pro zapřísáhlé obhájce tribečských zmizení příliš. Stále ale existuje řada lidí, kteří mají tendenci zveřejněnou e-mailovou komunikaci spochybňovat a vnímají ji pouze jako pokus konkurenčního novináře o diskreditaci autora, kterému se podařil husarský kousek. Aby badatel odhalil tak poutavou záhadu, se ostatně nestává každý den. A vzdát se představy, že i Slovensko má svůj vlastní bermudský trojuhelník, by bylo pro mnohé skutečným zklamáním. Takže co myslíte? Máme co dočinění s fakty, nebo se nám pravda ztratila někde hluboko v tribečských lesích? Jak už asi tušíte, je to fikce. Velmi dobře promyšlená a důvěryhodně vystavená fikce, která dokázala svého času zmást obrovské množství lidí. Tedy pokud hovoříme čistě jen o případech zveřejněných na Hawadorově webu. Údajné přiznání samotného autora. Který se sice tím, že mystifikaci vytvořil, nijak netají, může a nemusí být pravdivé. Co ale přehlédnout nemůžeme, jsou zřejmé nesrovnalosti a absence jakýchkoliv důkazů, které lze v dnešní době bez větších obtíží dohledat a ověřit. V případě zmizelého Andreje Murgaše autor například uvádí, že vše, co o samotném zmizení víme, Pochází z jediné krátké novinové zprávy, která vyšla v denníku Národná obroda v lednu 1934. Taková zpráva však v těchto novinách nikdy vyjít nemohla, neboť poprvé začala Národná obroda vycházet až roku 1945. Podobné je to i v případě lokálního denníku Hlasatel. V němž se měl objevit jediný článek informující o případu Valtra Fischera s názvem Pohřešovaný dělník nalezen. Periodikum tohoto jména totiž pro změnu v té době nevycházelo vůbec. Pátrání na stránkách všech německy psaných denníků, které byly v té době k dostání na území Slovenska, též nepřináší žádné ovoce, natož zmínky o zmizení jakéhosi lesníka Samšáliho nebo Marie Švajzerové. Asi není žádným překvapením, že ani článek nazvaný Konec agenta chodce, který se měl objevit v existujícím odborářském denníku práce, bychom na jeho stránkách hledali marně. Snadno lze ověřit také to, že nikdo jménem Ján Šala není a nebyl evidován v databázi osob pohřešovaných Interpolem. Je pochopitelné, že takové záznamy a články existovat nemohou, když neexistovali ani lidé, jich se týkali. Do ověřování se v tomto případě pustil hlavně můj dnešní spoluautor, který má na rozdíl ode mě přístup k daleko obtížněji dostupným lokálním zdrojům, a potvrdil, že pátrání po osudech osob zmiňovaných v Havadorově textu směřuje nutně ve všech případech k tomu, že nikdo toho jména v dané době a místě nežil. A tato jména nefigurují ani v historických policejních záznamech o pohřešovaných osobách. Není tedy divu, že místní nemohou o tajemných zmizeních hovořit. Důvodem ale není strach, Nejbrž prostý fakt, že o nich nikdy předtím nemohli slyšet, a to ani ti nejstarší pamětníci. Místní na adresu mysteriózních úkazů a senzace, jakou rozpoutala Trhlina, spíše žertují a shodují se, že i když po okolí kolují různé podivné příběhy, většina má zcela racionální vysvětlení. Hawadorovi se tedy nakonec přece jen podařil husarský kousek. U mě propojit fikci s realitou a vytvořit tak legendu, která si žije svým vlastním životem již více než 20 let. Iniciovala vznik knihy a filmu a mnozí lidé dodnes věří, že je slovo od slova pravdivá. Ne všechny případy vážící se k tomuto místu jsou ale smyšlené. Reálná je záhadná smrt o něch osmi trhovců a na jejich špamátku byl na Javorovém vrchu vstyčen kříž. Ta je doopravdy zaznamenána v kronice obce Zlatno. Pak jsou tu samozřejmě všechny novodobé případy, tedy ty, k němž došlo v 21. století a které, aniž by to autor původního textu mohl kdy tušit, ideálně doplnili a potvrdili jeho příběh. I ty se nám ale ve světle faktů jeví sice jako smutné a tragické, leč zbavené vší mysticity. Například příběh pohřešované Lucie Zaťkové. Dlouze se spekulovalo o tom, co způsobilo řezné rány na jejich rukou a kde strávila celou noc. Někteří jsou mimochodem dodnes přesvědčení, že je po otřesném zážitku podobně jako Walter Fischer hospitalizována v psychiatrické léčebně. Pravda je přitom prozaická a promluvila o ní sama Lucia, když roku 2019 po mnoha letech mlčení poskytla rozhovor serveru Pluska.sk. Mladá žena neměla z mediálního cirkusu, který se kolem její osoby strhl, nikdy velkou radost. A už vůbec ne z faktu, že její příběh ve velmi pozměněné podobě použil Josef Karika ve své knize. Její sestře následně slíbil, že Lucíno jméno v připravovaném filmu již figurovat nebude. Jak sama Lucia uvádí, ve skutečnosti se nikdy nestratila. Po rodinných neschodách zkrátka odešla z domova a přespala v seníku. Kde ji pochopitelně vrtulník s termovizí ani policejní psi nehledali. Když na druhý den nejintenzivnější emoce opadly, vrátila se domů. A kdyby její rodiče nezalarmovali policii, je dost pravděpodobné, že by se o tomto incidentu, kromě rodinných příslušníků a známých, nikdo nedozvěděl. Co se o něch zranění na rukou týká, Lucia se k jejich charakteru oficiálně nevyjádřila. Můžeme tedy jen spekulovat. Zda se ve vypjaté situaci pokusila vzít si život, nebo se jen poranila ve tmě na Seníku. Na každý pád měly tyto negativní události nakonec přece jen pozitivní dopad. Lucia se dle svých slov rozhodla po návratu změnit svůj dosavadní život, osamostatnila se a našla si nové bydlení. Budeme-li chtít hledat logické vysvětlení, můžeme ho nalézt i v případě tajemné smrti pohodech ve Skýcově. Na zábavě již se Marek Horvát zúčastnil, tekl alkohol proudem a podle serveru Topky SK byl mladík tu noc s největší pravděpodobností pod vlivem alkoholu. Nad ránem se tedy mohl na místo domů vypravit omylem přes dvůr k potoku, kde nešťastně upadl a udeřil se do hlavy. Policejní mluvčí též uvedla, že vyšetřovatelka odboru kriminální policie začala trestní stíhání ve věci přečinu ublížení na zdraví. Policie tedy zjevně pracovala i s variantou trestného činu. Od oné tragické události se však žádné další zprávy o vývoji případu neobjevily, z čehož můžeme usuzovat, že nikdo z mladíkovi smrti obviněn nebyl a mohlo tedy jít opravdu jen o nešťastnou schodu okolností. Jediným oficiálně potvrzeným případem novodobého zmizení tak zůstává případ Jaroslava Buránského. Koubaře, který se z procházky po lese nikdy nevrátil. Zatímco pan Jaroslav bez stopy zmizel, čas od času se někdo v tribečských lesích také najde. Roku 2002 byly v katastru obce Solčany nalezeny kosterní pozůstatky přibližně 50-letého muže. Ten byl 175 až 180 cm vysoký, zavalité postavy, oblečené měl černé tričko s dlouhým rukávem pracovní košily a montérky potřísněné bílou syntetickou barvou. Přestože soudní znalec zhotovil grafickou rekonstrukci obličeje mrtvého, jeho totožnost se policii doposud nepodařilo prokázat. Jak vidno, historie Tribečského pohoří tedy má svá temná místa. Avšak nemůžeme říci, že by počet nezvěstných či osob, které v této oblasti tragicky zahynuli, nějak výrazně převyšoval čísla z jiných podobných míst. Podíváme-li se do historie, téměř v každém lese někdo beze stopy zmizel či nešťastně nalezl svou smrt. Množství z nich je proto také opředeno vlastními legendami, které si místní předávají z generace na generaci po celá staletí. A není se co divit, že právě Tribeč zavdává ke vzniku těchto legend celou řadu podnětů. Náhlá ztráta orientace, zaléhání uší, nestandardní chování kompasů nebo GPS – kdy dva přístroje ukazují ve stejnou chvíli nezávisle na sobě jiný směr, záhadné zvuky. To vše jsou reálné zkušenosti, které mnozí připisují silnému geomagnetickému poli, které může ovlivňovat funkci elektronických přístrojů, vysílaček a kompasů. Místní potvrzují, že v lesích jsou místa, kde může velmi rychle ztratit orientaci i člověk, který se zde skvěle vyzná. Existují množství svědectví lidí, kteří od sebe stáli vzdálení bytě několik desítek metrů a přesto se neslyšeli, nebo se od sebe dokázali náhle a nečekaně vzdálit na stovky metrů, aniž by to vůbec zaregistrovali. Jak potvrzují mnozí, kteří se na tribeč v touze po dobrodružství vypravili, zabloudit ve zdejších lesích není vůbec těžké. Jednotlivé cesty, rozcestí i stromy si jsou podobné jako vejce vejci, takže může snadno vzniknout pocit, že člověk prochází tímž místem opakovaně. Určení přesné polohy navíc komplikuje nedostatek otevřených prostranství, která by skýtala rozhled do krajiny. Takže člověk může v hustém, neprostupném lese, kde je prakticky neustále šero, ztratit orientaci poměrně snadno. V mnoha oblastech Tribeče se navíc nachází nepřístupné jeskyně, Dutiny, pozůstatky válečných zákopů a staré důlní šachty, v nichž se kdysi těžilo zlato. Obzvláště v podzimních a zimních měsících, kdy je půda pokrytá vrstvou spadaného listí nebo sněhu, je pak snadné špatně šlápnout a tragédie je na světě. Jako pravděpodobnější příčina než vlivy nadpřirozených jevů či časoprostorová trhlina se tedy jeví neznalost či neopatrnost při počínání v krajině, která může být v určitých obdobích velmi zrádná což ovšem neznamená, že je mým cílem komukoliv vymlouvat jeho přesvědčení. Ostatně, jak říká autor trhliny Josef Karika, ani on sám neví, kde leží ona pomyslná hranice mezi skutečností a fikcí a věří, že úspěšnost jeho knihy tkví právě v tom závoji neurčitosti a tajemna, který ji obestírá. Je pochopitelně mnohem zajímavější, může-li čtenář věřit, že jde o příběh motivovaný skutečnými událostmi, který skýtá dostatečný prostor pro vlastní fantazii. Pravdou zůstává, že Tribeč je nádherná oblast Slovenska, které se díky příběhu o tajemných zmizeních dostalo a dostává zasloužené pozornosti a její krásu tak mohli objevit i ti, kteří o tomto pohoří dosud nikdy neslyšeli. Podle vyjádření starostů obcí Žirany a Mankouce ale nevzbuzuje tento náhlý příliv turistů mezi místními příliš velké nadšení. Starosta Milan Vrábel uvedl pro týdení k květy, že božský klid tohoto místa je po vydání trhliny ten tam. Skupiny převážně mladých lidí chodí mimo vyznačené turistické chodníky, rozdělávají v lese oheň, plaší zvířata a zanechávají po sobě v chráněné krajinné oblasti strašlivý nepořádek. Pokud byste tedy chtěli i vy zažít magický tribeč na vlastní kůži, tak věřím, že s respektem a ohledu plností vůči tamním obyvatelům a krajině. Ještě jednou děkuji Michalovi za spolupráci při tvorbě tohoto videa a vám za pozornost. Často mi píšete i o případy z nedávné historie, takže tento díl je důkazem, že určitě ráda čas od času udělám výjimku, ale už se těším zase zpátky do starých dobrých vod 19. století, kde jsem doma a kde se na vás budu moc těšit příště.